Zahájec pařanstvo, vítám vás u dvou dílů World of Tanks. Samozřejmě od Cave Studia. Tak, máme tady M6 na mapě Winterberg. Necelých 1900 damage, nějakých 1830, tuším, že nějak. Koukám ty zimní mapy, teda tam jsou nějak často, teď jsem koukal, že jsem měl za tři po sobě. No, nicméně, co tady máme? Nějakou čtyřku Lux, no to je jasný, to je scout. Šestky, sedmičky, osmičky. Tak to není moc vonavé. Každopádně jsem s M6-kou mezi šestkou a sedmičkem a osmičkem a nastřílel skoro 2000. Jako M6 je dobrá, no, je to jako T1 heavy, akorát máte myslím, že o tunu pancíře víc, že jste mu něco těžší. A jak se s tím, hraje se s tím dobře, no a ten matchmaking taky není nic moc. No já jsem si všiml prostě, že jak máte větší pancíř u nějakého tanku, tak vás to prostě hází mezi velký týry prostě. Samý ojíčko, jesko, abych mohl pokračovat. Tak pojď, pojď, pojď. Blesk, no pěkně, no, za 242, jo. Tam česká je dobrá, ona ji odráží. Vlastně máte i dobrý. To je vlastně to je jedna heavy, je to skoro to samý, je to vlastně americká linie, šestý týr. Šestý týr, ale říkám, že většinou jste v osmičkách, taky jsem párkrát byl na topu. Leska má to tam. To taky něco docela uděláte. Ale i mezi těma osmičkama se dá udělat, jo, ale musíte chytit nějaký jako moc neskušený hráče, no, jinak si vás na Zendai nahned, no, musíte koukat na tu minimapu hlavně, což je jako, já jsem to podceňoval většinou, hodně jsem to podceňoval, a jako je to fakt dobrá věc, musíte tam fakt koukat, tam fakt tam koukám víc. Blesk. A je to tam, první kill, koukám tam teďkon víc než na to, no tak to má jenom zbytek, no tak pojď. Koukám tam víc normálně než už takhle na tuhle tu mapu, protože tam se vždycky někdo vyloupne spoza kouta, o kterou vás solí, takže já tam čumím teďkom pořád, fakt se to vyplatí. Kdy jsem to podceňoval, no, skoro nekoukal, jsem měl úplně takovou malinkou, že prostě jsem na to kašlel, ale teď vlastně co byly ty aktualizace, tak je fakt přehledná, fakt luxusní, tam úplně vidíte prostě, kde ten protivník je, jo, ale když někdy se prostě stane, no, a má to tam. No a já taky, někdy se prostě stane, že vás obklíčejí rychle, ani nevíte jak, to už se mi stalo. Prostě kolikrát nebo zápalu boje, prostě tam nekoukáte a nedokoukáte, jo, do prdele. A jsem obklíčený, jo. No, někdy se hold nezadaří, no, teďko. Poškodil mi pásy. Tak, pojďte vyšší mezi, no, 7-4, no tak předpokládám, že to snad vyhrajeme. Ale jako takhle matchmaking není nic moc, no i když jsem šestka, jsem tak v půlce toho, no těch osmiček, 1, 2, 3. No je tam docela dost, no, ale je to taky nepříjemný, jako šestka proti osmice. To máte to samé jako pětka proti sedmice, prostě to na piču, no, ale mělo by to být, no, ale že se divím, že ty tanky ještě vůbec jako by někdo hraje. Tak, máte další kill. Další kilík. Tak pojďte, vyšulínci. Tak co nám tam ještě zbylo, jak koukám tu o tři tygři. Je pantera ještě nevím, všechno tak, máš to tam. Jinak ty tygry jednička, to je různý papír, což to asi všichni víte. Teď jsem mu dal pás. Jdu jako taky přes ty tygry, teď mám tu dvojku. Tyhle to snad není možný. A řekl bych taky, no, že žádná sláva teda, no. Jako většinou stejně do vás každý stří goldama, že jo, nebo díka mají střetavané, stejně nějaký budu střelná. Dělat tam máte taky docela dost drahý, jo, teď to poslední nějaký stojí asi 44 tisíc zkušeností. Takže to je taky docela, no, a beru nějakých 320 a probojnost, to poslední dílo má 200, 225, no, že to není nic moc, no.
Tiger jsem taky myslel, že to bude teda lepší, jako když jsem já hrál proti tomu, tak většinou neprostřel prostě za boha nic. Teď mi přijde, že když s tím hraju já, tak neprostřel snad každý, no a tak jsou tam goldy, že jo, to je další, jo, ale prostě shit v té hře, takže je to nějaký pancířáky, no. To má akorát cenu, když protiváme někdo s goldama, prostě, že jo, nebo když neví kam má střílet, tak jsou ty pancířáci dobrý, jo, ale když mají možnost prostě si tam každý naládovat goldy, že jo, tak pak to docela postrádá teda smysl. Kam M6 tam zbyla? Si pak ji trefíme. Pojď. Šupy, aj to tam. Pěkně, pěkně, no, tady si zalezu, no a konec bitvy. To bylo docela rychlý, no, teď se vidíte 15-6, no to zase byl jeden z těch lepších rozlosů. Takže se mrknem další replay. Tak, máme tady druhý replay. Ten je s KV1. Byla luxusní bitva. Zpíváme nějaký té mapě. Na Karelii, vidíte, že jsem... No, jsou tam 4, 5, 6, no, klasika, tak nějak. A tato byla s KV1 fakt luxusní bitva, jo, tady bylo nějakých 1815 damage. To byla zase nejlepší bitva s kávečkem, co jsem měl. Takže taky to je taky mám jedinou, vlastně jako jediný replay, ostatní mi nešli přehrát. Tak no, vybral jsem prostě z těch bitev, co jsem měl s kávečkem, jenom tuhle tu jednu. No, nevím, jestli jsem si točil něco, ale myslím, že ne. Takže tady 1815, jo, s pětkou, jo, fakt. Luxus se s tím kávečkem, když to dělbujete za nějakých 120-150. To bych taky čekal od těch káveček, jako by mě pancířový je dobré, no ale... Čirou každý už ví, že jo, kam má střílet. Ale jako od Rusáků čekal bych teda, že bude dávat za víc, no, aspoň těch 200 třeba. A tak co bych to chtěl, no, na pátý týr. Takže to je vlastně, oni útočí na nás, vlastně my bráníme základnu. Takže si na ně počkáme. To je klasicky tady kemperský místečko, že jo, tady odsaď. Odsaď střílej, že jo, tam si vždycky počkáte, až oni tam vyjedou, prostě tam. Tady ta mapa je taky taková dost nahou, no, ta Karelie. Takže zase tady místa, všechno to je profláklý. Koukám taky, tam jsou tři artiny, no, to je taky pěkně nahovno. Že tady v těch místech, to na vás naperou. Prostě úplně na prtat, no, už tam někdo vylez, KV85. Zkusíme ji nasolit, no, úplně vedle. Tak, no, to je prostě, jo, je to tam, no, za 135. To je prostě blbost, to je takhle prostě vyjet, no, 139. Takhle děláte pěkně, no. Tak, je to tam, první kill. Už ani nevím, kolik tady bylo killů, ale vím, že to bylo přes 18 damage, no, takže to je fakt luxus. Luxus! Takže takhle se dají odstřelovat krásně. Že tam jakoby vykouknou. PZ4H, no, to jsem měl, no, to je hrozná kraxna. Tuším, že potom pak bylo to VKčko. Nejsem si jistý. No prostě strašný úplně, to nevím vůbec, proč jsem na to jel, to byla bída. Tam? To tam. No a tady jsem si krásně nastřílel odsaď. Jaká ta mapa je strašně proflakla, tohle místo. Vlastně tamhle můžou artiny prát, že jo. A ta druhá strana to samý, tam jsou zakempený. Vlastně po celý ty léně, tam vás vidí už z dálky, že jo, prostě. Už jsou ty mapy na hovno. Hodí tady. To je asi FVčko. FV304. Je taky připravený do akce. No, no, že bychom jeli nahoru. Čekáme, jestli nám tam něco nasvítí. Ale tok. To je má jediný HPčka, to je jediný, co ten tok má. Dlouhý jak svině, no to je hrozný. A když ví kam střílet, tak vás ustřílí, že jo, nahned, dívejte. Má skoro o 1000 víc než já. A zase má na prdělo, jo, takže
tím to taky moc neuděláte, ale když bude vidět kam střílet, tak dva tanky by si mohl rozendat. Nějak to úplně houlu dlouhej, prostě prostřelit jeho pancíř taky nulovej, je to kraxna. Jedeme nahoru. Jedeme si pro Toga, spojenou vystřelit, no to už asi. To už asi nestihnu. Jak s těma kávečkama jsem hrál rád, jako taky dost bitev jsem s nima měl. Káve 1 vlastně tam jak byly ty dvě pětky, z toho ta káve 1 S, jak byla, tuším, že 6 byla hodně dobrá, tak s ní udělali pětku. A to už je hodně dlouho, to je hodně let zpátky. Ta káve 1 S byla strašně dobrá. No a jel jsem přes ty dvě pětky, že jo, přes tyhle ty kávečka, ani nevím, co bylo před kávečkem, nějaké štěrkovej, no a dal jsem si Toga, jo. Jsou dva kily. Já si ani nepamatuju, co bylo předka. Jo, tam byly ty, to je 28, byla dvojka, no já si normálně nespomenu. Co bylo před kávečkama. Jo, jo, ty T28 vlastně, jo, ten, to byla hbitej, ale papírový tank, jo, jo, už vím, no, a pak tam ty šmejdy. No, to, tohle ty kávečka, to je plněný kafe už. Jsem hrál rád, no ale už mě to moc nebaví, no, s nima hrát, už jsem s nima hodně bitev. Nejvíc teda jsem měl s tím experimentlem, no, to jsem měl 844 přesně, s experimentlem. S ním nehraju, jsem s ním nehrál snad, no od ty doby vlastně, co mu sebrali to dělo, že jo, tak jsem s ním už nehrál. Oni vlastně s kávečkama už taky moc ne. No a teď hrajou vlastně ty Francouze, ty nízký týry, ty dvojky. Tu Somus tam občas dám, ale to jsem byl hodně v pětkách, tak to ne, to jako o Vánocích, že dávali ty třetí týry, ten premiák, no to je 29 trojkovou. Třetí týr, tak hrajou s tou Somuou, jinak hočky, že jo, klasika, PZ2. A tyhle ty. Tak, juknem tady ještě, je to 6-6 teda. Vyberíme si tady tu skálu, no ten už to schytal, dáme ten. Taky měl chvilku počkat, aspoň až tam přijedu. T3485, no. Ta M-ko, myslím, že to je T3485M, myslím, že to je osmička metko, nebo, no dal se to vyhrát za něco, už to je pár měsíců zpátky, no tak. No, jaký mě trefil. Tak pojď ty šulíne, no, teď jsem mě trefil. A blesk je to tam, no, tak. Ty to něco ještě ustřílí, blesk, no, naštěstí. Naštěstí zales, tak ještě tak dvě rány. Když se netrefí, tak by ho mohl dát. No, to se asi netrefí. To vždycky může nastat, když nejedete. Najedete na skálu, takhle si vám to ujede ten, to dělo vám ujede trochu nahoru, ty kousek se netrfíte. Tak pojď je pojď. No, ještě jednu ránu a... Oni nevím, kolik tady bylo killů. No, tyhle ty už tam píšou. No, tak jsem si ho nedal. Ještě tam zbyli. Pět jich tam ještě, no, z toho tři Artiny, takže Experimental. Ten sto, to se divím, to je ten Experimental, to je 150, že tam udělali trošku bordel. Ty Artiny zasraný, to je zlo prostě, to by tam vůbec nemělo být. No, tam je Experimental za mnou. Se utočíme, že by byl nějaký free damage. Jestli to tam do něj už někdo solí, tak se tam můžu krásně přisrat a pěkně, jo, a pěkně si tam nastřílet. To je free damage, no to dělo, no už bohužel mu ho vzali, ty vole, zase se odrazilo, no a je po něm. Tak, co na to ještě bylo, že ta T150 a 3 Artiny. A ta bitva teda byla docela dlouhá, jo, to bylo skoro nějakých, víte, že už nám zbývá necelé 2 minuty. Takže už ani nevím, jak to dopadlo, ale snad skoro 4 hodiny jsme tady bojovali, jo, že to jsem jel tam, tam zase zpátky, že jo, protože ten těžák tak moc rychle nejedete. Tam je 150.
A je to tam, a ještě si něco nastřílíme. Je vůbec to? No, pojď, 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 ještě ty vole, no tak to byla smůla, jak svině. No, takže mám dva killy. Jestli se mi podaří ještě smlasknout nějakou artinu, ale to už pochybuju, no, protože já než s tím někam dojedu. S tím někam dojedu, on tam ještě ta káve nějak 220, nějak dva, že se dá vždycky koupit, když jsou nějaký ty akce. To je taky pancířované jak svině, ale někdo ona má pancířovaný jenom spodek, já jsem absolutně nevěděl prostě, jak ji prostřelit, a pak jsem zjistil, že má strašně slabou věž, že má asi nějakých 75 mm nebo kolik. Takže jsem to vždycky napravil do věže a bylo po tom tanku. A dřív to byl prostě pro mě úplně nezničitelný tank, jež, co se zase děje, že to nejede. Jo, jsem tam písal. Písal jsem jim tam. Tak jedeme dál. No a tady už tuším, že už jsem si tady nic nesejmul. Tak jedem, jedem. Tady je Birch Gun. Jsem taky stále, jsem tady najel. No, takže jsme vyhráli, no, byl to teda... teda tak vypočítaný na čas. Takže s kávečkem, fakt jako pěkná bitva, docela dlouhá, ale byla dobrá. Tak, takže se mějte a u dalšího vidka, zdárec!